Takže ahoj, já vás zdravím, tady je Macko a vítejte u dalšího dílu ze série Craft. No a dneska vidíte můj úplně strašně hnusný skin. No, proč nemám svůj skin? My jsme chtěli natáčet jednu takovou scénku, no a teďka spadl Minecraft net, takže to nemůžu změnit a hraju teďka přes Vares Launcher, takže tak, no a proč se teďka tady nahoře? Tady mi to zašlo nejvíc laguje, takže víte, 15 fps, takže jdu ostřet ovce, že už jsme dlouho nestříhal, aha, lagy jak prase, co to, dobré. Tak, jdeme stříhat. Takže já to zatím stříhnu, jak je ostříhat. Tak jo, už jsem to rozstříhal, no a teďka jsem si všiml, že tady mám jenom dvě krávy a to se mi včera množilo, bylo jich tady prostě miliardy. Nechápu, co to. No, no nevadí, tady se to dál pěstuje, to je dobře. No a vidíte, že mám luk. Hop. A mám na něm Infinity, protože mi spadla na knížku Infinity. To jsem sekl pan. Jak se jmenuje? Šíp, dobrý, už je zase odsekli. A mám u sebe dva meče. A jak to, že u sebe nemám věci? Protože jsem spadl do lávy. A mám je také doma, protože jsem se naštval a chtěl jsem dát něco jiného, než těžit. A mám, vidíte, mám u sebe nether věci. No, tohle je zase taky jako nether věc, ale třeba tohle, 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 to všechno mám z vidr skeletonu a teďka si skočím dolů, tedy skočím, tak jsem tady, teďka se zase něco vypnu, dobrý, a půjdu se na také pochlubit, takže od té doby, co jsem tady nebyl, jste viděli tady tohle a já jsem si už začal stavět sklad, ano. Protože Minecraft se prostě nějak sekal, nechtěl to natáčet dobře, už jsem to ale vyřešil nějak. A už jsem to tady nějak hezky udělal, tady mám takovou mozaiku z oreček. Ne, teda všechny, já jsem chtěl jenom jeden tenhle a dva emeraldy. No ale silk touch jsem rozbil o lávu a tak. Takže, tady mám zatím pár truhel, víte, není to zase na málo těch truhel. Tak, tady mám ještě soul sand nějaký. No a pochlubím se vám. Mám dvě vidr skeleton hlavy. Fakt nikdo mi je nedal, dal jsem si je... sám jsem si je nafarmil. V tom, o tom to vypadá úplně masecově. To je prostě úplně výborný, jo. Takže já se pokusím do příštího dílu nafarmit ještě třetí, až kdybychom si zavraždit pana vidr skeletona. A vidíte, že mám ještě pár těch věcí, takže tady knockback si dám do ender chestky. Tak. A pokud vím, tak mám je, pak má ten beacon jenom do myš. A pokud je má i Demon King, tak budu třetí. Pokud ne, tak budu druhý. Takže teďka si tady vezmu svoje pardon. Svoje věci. Tak tady mám plno věcí nějakých, prostě neřeším, to dám do truhly. Tady, tak, tak, dobrý. Tady bude Blaze Rod. Jelikož... Já se tady fotčím jak blbeček. Tady mám kobl, tak tam naházím tohleto. A potom semka dám... Uhlí, vidíte, že ho mám strašně moc. Ještě tady orečka nějaký, takže... Uhlí fakt není nouze. A kam se uklím tohleto, protože... Toho moc není, takže já si semka dám ještě něco... Já si semka dám takhle houby, tak a tady si naházím houbičky. No a abych řekl nějakou další věc, tak semka, no to jsem nechtěl říct, tak sedím semka. Já začnu asi pomaličku třídit ty věci a mohl bych s tou udělat timelapse, takže asi tak. A ještě jednu věc chci říct, že potom, až tady tohoto všechno bude hotový, tak se budu chtít pustit, až bude 1.5, do jednoho obr projektu, který vám zatím nebudu říkat, pár lidí už to ví, ale bude to prostě obr projekt. A doufám, že to bude dobře vypadat a dobře fungovat, protože pokud by to auto to, co to bylo, no neva, tady se ještě vezmu nějaký ty huby, tak a jdu se tam... uklidit a tady si vezmu ještě tady ty nedrvorty, varty, a to je jedno, jak se to jmenuje, prostě hle to, jsou to bradavičky,
Takže tak. A už mám skoro stack zase. Takže u malinkatýho sklizení mám zase skoro stack. Ne, tak mám stack. Tak jo, takže to zase tady znova zasázím a pak už se uvidíme při timelapsu, takže zatím. Takže jo, tak už jsem to zase trochu rozstřídil, už je to nebaví. A teďka si skočím pro trochu kůže. Mám i trochu vlny v inventáři a tu si hnedka rozstřídím, až najdu tu kůže, udělám si item framey. Takže tady nejsou, jo jsou tady, ne nejsou, ale jsou tady i ty hrbiky. A tady je kůže, tady je kůže. A je tady i trochu dřeva, takže si uděláme hnedka i item frame. Tak crafting a jdeme si to vysle vycraftit. No, bude jenom přesně jenom na jeden. Takže si ho tam dáme a máme jeden, takže tady někde by mělo být i dřevo, že tady je, někde tady bude dřevo, tady je dřevo, jo tady je dřevo. Chce se mi furt dívat, to je divný. Takže uděláme si tady tyčky a uděláme si ty čtyři item framey, na které nám zbývá kůže. A Vítku, ty jsi mi ukradl tolik kůže, že až budeš mít ty krvičky, tak já ti taky ukradnu. Ukradnu ti to všecko. Já nebudu zlej, nebudu zlej. Takže jo. Tak. Musím to teďka dát nahoru. A já se koukám, že za chvilku budu mít 10. minutu. Takže 9.50 teď. Vidíte, já ten zvuk nahrávám zpátky. Takže tam naházíme vlnu. Tak, já to všechno. Ještě netherbreaky. Tak. A ještě nás byly nějaký item framey, takže senka si dáme
Jeden šmer, item frame a item frame a dáme si tam pana Lista, protože jich máme taky hodně. Tak a teďka si budu chtít vycraftit jednu věc a to budou brewing standy, až se k tomu tady ten panáček teda dostane, protože jak už asi víte, ten zvuk nahrávám zpátky, protože jsem ho vypl a zapomněl jsem ho za tam zapnout, takže ano, vezmeme si blaze rody a teďka si neber, no to si bereš to dřevo, vem si cobblestone, no, takže tady je, dám, mě se nechci tak strašně dívat, nevím proč. To je jedno, půjdeme si vykraftit teda 6 blaze rodů, o můj bože, já jsem tak nedla. 6, říkám 6, teď tam, tak a ujáme si 6, no prosím tě, proč jsem tak blbý mačka, protože můj prostor nedá hezky rovnou, nevíš to. No ale tak hodně kecu a žádná práce, máme 6 brewing standů a ještě jsem si chtěl vykraftit truhly, takže on to zatím nevykraftil, takže zatím si jsem, špatně. Tak, co děláš, dej to tam. Tak, takhle si se ty bloky v to pak dám, ty brewing standy. Ještě kvalitám, o můj bože, Macko je uzývaný, to je strašný. Tak jo, tak rychle, no rychle, no, dělej. Tak, no jasný, to, aha jo, zvuky bych mohl zapnout vám také, že jo, co? To by se vám taky mohlo nalíbilo, že jo? Tak jo, dáme semka ty bloky a na ně dám hezky už konečně brewing standy. Tak, a máme konečně brewing standy. A jakož mám už ty dvě vítrhlavy a chtěl jsem se semka dát kaudrony, neboli takový ty blbůstky, do kterých se nalije voda, no prostě takový ty pátek, kýbl prostě. Tak, asi ještě střína ten beacon. Tak a teďka jsem se portnul domů a půjdeme si pro trochu vody, a protože když tam nebudu mít ty kaudrony, tak tam si dám jenom vodu a to bude zatím stačit, takže si vezmu těch 5 nebo 6 kubíků vody. Dám si zpátky home, ne ohme, ale home, takže home, dobrý, jsem tady. A teďka malinko zlagovalo, protože jsem něco neudělal, dobrý, takže semka si dám kýbl a semka si dám kýbl. Tak, takhle to zatím vypadá fakt hnusně, ale čas je lepší a tady ve stropu budu pak mít zase redstone bloky a tu a jak se to jmenuje, lampu, protože se mi strašně líbí a v mým texture packu to bude ještě dobře vypadat, jo, a teďka ten texture pack je v hodně dobrým stádiu vývoji, takže to bude celá sranda a vycraftím si teďka pár truhel, protože tam je budu potřeba taky, abych si je do nich mohl nacpat třeba netherwarty nějaký nebo nějaký prostě třeba lahvičky a tak. Dobře, takže, au, fuj, špatně truhla. Dobře, teďka je dobře. Já jsem to musel střihnout, protože přišla sestra a potřebovala něco. Takže dobře, hodím si synka truhlu. A co teďka dělá? Jo, už vím. Se koukám takový ty cvočky, takový ty zámky, jako jestli jsou všechny na stejnou stranu. A tady ta truhla ne. Tady ta truhla s diamantíkama ne, takže to je špatně. No, to je ale jedno. Takže, co teď? Já se trochu odkopu, protože tady bude potřeba místo na tu truhlu. To se rychle udělám. Takže odkopáme to. Tak. A dám si semka. Co to fuj, taková ta. Dám si semka tadyhle ty slaby, wooden slaby. Tak, a ještě bych si tam měl skočit přesně pro to dřevo, ne? No jo, tak rychle pro dřevo, kde pak máme dřevo, počkej, jo, ještě blízky tam vrátíme a jdeme pro to dřevo. Takže běž pro to dřevo. Pro dřevo běž. Běž pro dřevo. Ne, to nenapadne, jít pro dřevo. O můj bože. No jo, takže já se teda do příště tady tu část ještě trochu vykopu, aby tam bylo místo a ještě půjdu sklidit teda ty šlugrkejny, protože jich mám fakt hodně, takže sklidím,
Dobrý, jsem sklidil, to jsem byl hodně rychlej, co? Mám jí hodně. Zaskáču si teďka domů a už vidím po zahrádku. A to ještě potřebuji sklidit tady ten zbytek. Takže automatickou farmu, která není tak automatická, to sklidíme. Hop, sklizeno. Teďka už ten vezmeme a zasadíme. Tak, vidíte, mám skoro plný inventář věcí a ten sugarcane tam přebývá. Tak, rychle, no a tady. A tady budu potřebovat ještě tadyhle to sklidit, ale jelikož nemám místo, tak si udělám bone mealy. Udělej to. No a až teďka to udělá bone mealy a pojďme trochu zasadit. Udělat ty věcičky, takže jak se tomu říká virus, tady mám vyrostlý semínko melounu, protože jsem sbíral a zase jsem to rozbil. Tak, no, rychle sázej. To je nuda. Takže, jo, rychle vyrost. To je strašný, když se mi chce zívat. To je fakt strašný. Tak, no, rychle. Tak, ještě chvilinku. No, tak, teďka, no, tady po zemi prostě je tady trávičku, kytičky a je to. No, rychle, pojď, no, ještě trávička tam dej jednu. No, je to dobré. Tak, tady mám ještě jeden sugarcane. A tady ještě budu potřebovat teda tady tohleto sklidit. Takže budu mít toho cukru opravdu hodně. Já jsem to teda už to, protože to teď točím potom. To je ten záznam zvukový, takže už jsem to začal dávat už do druhé čestky, tak do třetí vlastně. Takže mám toho cukru opravdu hodně. A já se s vámi teda loučím a u dalšího dílu se Crafta. Ahoj.